Tak, máme tady 211 a to už je právě vzpomínaný Míra Svoboda, tentokrát starší. Jsi těžkej, Míro, jsi těžkej. Říkal jsi, že nebudeš snídat. S Mírou Svobodou v tomto voze 211 jede jako spolujezdec Ivan Trojan. Zkušená posádka, která jezdila už i závody mistrovství České republiky, už i závody historických vozidel a letošním roce. Jít se podívat na další rychlostní zkoušky, protože určitě uvidíme krásný sport. Thank you.
další zkušení závodníci, kteří tentokrát nejedou v rámci toho budovaného zápolní o vteřinky, takže jsme se nemohli dočkat toho jejich derby rodinného s Mírou Svobodou mladším, ale kluci se krásně svezli v rámci jejich legend. Užili si to, je to vidět, jak jsou rozzářeni, spokojeni a nepochybuji o tom, že touhle posádkou se tady potkáme i na jaře. Tak, krásný vůz, viděli jsme i na okruhu